nikoho neviděl, až jsem zahlíd tady tebe. Tak jo, tak mě rádi. Možná se mě bude taky pražen, dvajma. No, odchyně to začíná být prostě. Je teda, jako ne, že bych viděl blbě, ale tady ten by se dí lepší. Takže si platili jenom reži. Takže by se tam za nějaký čas, protože v práci, já jsem se slušná práce, mohl vydělat i na něco svýho. Plánujeme, že tam na nějaký 10 let půjdeme. Ale výhodu to má, že tam je celý volný sklep. Mohli si tam udělat nějakou dílnu. My jsme se vystřelili v kníku, jak jsem v parádě se jich za pražský patel, nebo zkrátili bychom za pivo hromady peněz. A je tam fuký pes na chlebu. Je to taky kamerunská.